V Pardubicích nad řekou Labe začali stavbaři v minulých dnech s výstavbou největšího závěsného lanového mostu v Česku. Ten bude součástí severovýchodního obchvatu města. Stavební práce na Zbrusu novém úseku jdou podle plánu. Severovýchodní obchvat dlouhý 4 kilometry budují stavbaři od letošního jara. Obsahuje cca 99 objektů. Stavíme zde 10 mostních objektů, přičemž ten nejhlavnější je zde současný lanový most, který je 280 metrů dlouhý a výšku pylonu má cca 65 metrů. Tento most se staví poměrně unikátní technologií výstavby formou postupného vysouvání, kdy tedy se jednotlivé sekce mostu v délce 32 metrů budují za opěrou a poté se pomocí hydraulického zařízení posouvají směrem přes vodní tok. Co tady vidíme, to jsou piloty, které jsou pode dnem betonové. Nad tím z toho vyčnívají ocelové díly. Ty ocelové prvky se, až nebudou potřebné, odvržou, takže do plavebního profilu nebo do koryta nebude nic zasahovat. A na těch ocelových prvcích bude vybudován základ a provizorní podpora z betonu. Stavbaři se ale nevěnují pouze lanovému mostu. Stavební práce v těchto dnech probíhají na celém úseku budoucího obchvatu. Dokončili jsme přeložku horkovodu, dokončujeme přeložky plynovodů 2 objektů a realizujeme středovou kanalizaci v odvodnění celé té trasy. Dále probíhá realizace několika mostních objektů menších po trase a zahájili jsme realizaci podchodu pod hlavní trasou vlastně u toho kruhového objezdu u Kalvodů. Pro řidiče byla začátkem října zrušena dopravní omezení v Poděbradské ulici. Tento stav potrvá do března, kde vlastně budou nové dopravní omezení. Uzavře se vlastně výjezd do Hrazenic a do Polabin a ulice Poděbradská bude projízdná pouze v přímém směru. V letních měsících dojde ke kompletnímu uzavření této ulice v místě napojení obchvatu a od 1. září bychom chtěli mít v definitivním stavu obě okružní křižovatky čili i první část obchvatu. Po Zbrusu novém obchvatu by se řidiči měli projet v první polovině roku 2025. Patrik Andejsek, televize V1.